Čelko, paní ti nechali čepici. Paní Čelko. Ale je to společensky neslušný. Medví. Založíš. A si nepustím ale. Jej! Zabil jsem koníka, Je to vrah. Je to vrah na Alcatraz s ním. Vařím si vařím. Dari da. Ježiš, nazdar. Co ty tady tak brzo? Dneska jsme skončili dřív, práce je doma. Je, v pokoji, prosím tě, kde jinde by byl, asi ne. Ty víš, že se jenom spláká. On už je doma, jo. No, smrdí tady už 2 hodiny. Dari da. Nazdar. Vyšmarni ven a uchoď si pokoj. Ne, ty máš... Brambory máš udělat. Běž, neotravuj. Ale, Matěj říkala, že máš uklízet, jo, a můžeš jít ven dneska. Nazdar. Hele. Jsi tu jak brzo, ne? Děláš tady bordel, ty. Aha, máma mě nic neřekla. Mami, on ti nechce pomoct. Tak, mám. Nechce uklízet. Běž ven. Ježíš, počkej, že někdo ťuká. To jsou kluci, já mám jít ven, to jsou kluci. Ježíš, nechte toho. Ježíš Maria, co tady chcete? Běž? Dobrý den, seržant policeman, je doma Vasil Červeňák? Toho neznám. To nevím, kdo je. Nesnažte se ho zapírat, je doma Vasil. Jak zapírat? Co mě tady obvinujete? Paní Červenáková, nechte toho, nebo budeme muset použít donucovací prostředky. A to jsou jaký? To by mě teda zajímalo. Máme výcvik a donucovací prostředky. Puste nás, prosím, dovnitř, máme zatykač na Vasila. Mami, kdo to je? Daleč! Tady! Hajzle, co jsi zase udělal? My taková spořádaná rodina, ty nás zničí. Máme nová zatýkač, vlastně. Jeden. Já nic, co jsem udělal. Co jsi zase udělal? Já nic, mami, já jsem fakt nic neudělal. No, já ti dám takový fakt nic neudělal, to by tady nebyli tři na zachránci. No, vidíte si, ruce za záda. No ty jsi ještě úplně blbej, ne, ti řekl ruce za záda. Boha jeho. Nemůžu, já musím si rameno. A my ty pouta nemáme, ale. Ježí se nemehla. Už tady doma smrdí dlouho. Vasile. Ticho. Vasile, já ti pošlu pilník. Já si rozváju sám. Upeču ti buchtu. Ty rozváš. Upeču ti buchtu. Ty maličko tady. Bude. Dostaneš, Vasile, dostaneš pilník. Mami, z toho už se nedostane. Nespínejte si, vám to se nějakou ale dostaneš, prosím tě. Kdybych tě měla zubama, ale tam teď vyvíz ty, hajzle. Paní Červeňáková, kdo to tam je v té místnosti vedle? Kdo to je? Jak Červeňáková? Če, my jsme se s tím hajzlem rozvedli, ty. Chytrej, to je moje dcera. Kdo pak jste, kdo jste? Zajistí. Teď ti říkám, ty jelito, že to je moje dcera, ne?
Hele, hele, leti na pokoj, to je moje segra. Leti, to je moje segra. Výpadni, toto. Výpadni, hajzle. Výpadni, nebo tím praštím pán výpad v hlavě. Je policista. Dobře, dobře, odcházím. Broučku můj malý kadej, že by tě bojel, hajzl. No. Mojí segru, počkej, to si tě podám, kamaráde, počkej. Mojí segru. Vypadněte, ať ty si tě troufáš máš tady víc krát nevidím. Nevíš, co tě čeká v kriminále. Já se kriminálu nebojím. Vasile, nikdy se neohýbej pro mídlo. Mejdo se bude ohýbat pro mídlo. Nastup si nahoru, na korpu. Běž nahoru. Dělej. On nevíš asi ne, s těma poutama. Ne. Je moje. Jeď a už se nevracej. Pojď si mi dostali, já tě chráním před policajtem. Počkej se vrátit. Mlčte, Vasile. Všechno, co řeknete, může být použito proti vám. Nic neříkám. No, vidíte, jsme na místě. To jste mě vezli takovou dálku, páni policajti. Ufilní. Jsme dostali příspěvky na benzín, tak to potřebujeme trošku utratit. Prosím, pánové, Lejdu. Hele, ty Igore, ty jsi čím dál ženštilejší, fakt, i ten hlas. Lejdu. Ty vlasy blondětý, já se pisnu. Vystup, Vasile. Ne. No, možná. Ale pomalu, v klidu, pánové. Udrzej. Au, ty svině policajtka. Ještě jednou. A bude to podruhý. Stávej, nebo dostaneš ne. Znovu obuškem? Stávej. Tak chcete prát? Jdeme. Co, svině? Jdeme. Ne. Běž. Já na vás podám žalobu, svině. Klidně můžeš. Můj otec je místní vám baráky, douce. Svině. Běž. Běž do celý. Do celý, šup. Nejdu. Do celý. Ne. Nejdu. Strž ho tam, Igore, strž ho tam. Ty svině jedna. Já mám stejně u teďku. Karel, kámo, už se mě odsaď dostane. Au, ty svině. Dej mu. Žádný, Karel, nejdu. A tady ty můžeš přemýšlet o tom, co jsi udělal, než... Nic jsem neudělal. Než se dostaneš k soudu, budeš chceme. Tady spát jednu noc. Vy dva ho hlídejte, já jdu zavolat na ústředí. Tebe si podám, nikam nevolej, hajdi to. Kež mi tě nefungoval telefon! To ne? Ticho tady bude. Haló, ústředí! Máme vězně Vasila Červeňáka. Je tu v celé. Tady ústředí. Vasila Červeňáka musíte zítra převést k lidovému soudu v Černogorsku. Konec. Dobře. Rozumím. Hned zítra ho povezeme k soudu. Co je, kde to jsem? Co chcete? Tady spát nebude. No teda, to si tady budu spát jak chci. Seržante, vyveďte ho, jde k soudu. Vyveďte ho. Jakému soudu?
Amen! Au, ty svině. Furt mě bijou. Au. Dobře, dobře, půjdu sám. A sedí si na korbu. Ne, zase, tam je zima. A sedí si na korbu. Ne, chladnu. Sedej. Ne. Šup. Ne, nejdu. Dělej. Běž nahoru, nebuď je pošlou. Paní, paní, vidíte to, policejní brutalita. Já ti dám brutalita, sedí si na tu korbu. Sedí si na tu korbu, tak. A vy, paní, opovažte se, nic jste neviděla. Nebo si vás taky najdu, já vím, která vy jste. Stará Blašková, jako vždycky. Všechno musí vědět. Nevřel té vody jest. Ani jste mi neřekli moje práva. Jenom, že ty žádný práva nemáš, červeňáku. Právě, že mám. Jako každý. Co to bylo? Někdo nás zaboural. Jestli si dobře pamatuješ, tak se něco stalo na škole, ne? Jo, to už je 5 let. Sakra. No však ono se to nezapomíná. Máme nějaká vejda. Že paní učitelka měla špatnou bagetu. No však to taky, ale to není podstatný. Paní učitelku teď kolem tady neřešíme. Držante, sleduje nás nějaká vejda. Tam, kam tě zavřou, tam schníješ zaživa. Připravte se, vystupujeme, jo? Vy dva tady zůstaňte, červeňáku, ty běž dovnitř. Běž dovnitř. Zůstaňte tady a hlídejte, až se nedostane nikdo ven ani dovnitř, jo? Běž na kobereček proti soudkyni. Dobré dopoledne. Vítám vás u vrchního soudu v Černogorsku. Dneska tady máme na odsouzení Vasila Červenku. Tak. Ticho v soudní síni. Vrhneme do toho. Takže, obhájkyně obžalovaného je odsouzena na 10 let. Pan Červeňák též na 10 let ve společné cele. Na Alcatraz písnou ostrahou a samotka. Pro ženu a muže. Jdeme, jsi odsouzenej. Pojď. Jdeme, otoč se. Máš to jasný, kámo. Jdeme, jdeme, teď už mi neutečeš. Tohle není spravedlnost. Teď už mi není spravedlnost. Je podvrh tenhle soud. To je skorumpovaný. Ty jsi skorumpovaný. Jdeš, nastup si do auta. Já jsem poctivej. Tam mi někdo ťuká, já jdu, jo, já otevřu. Jo, běž. To ten můj jedinej citáček. Proč čekám? Dobrý den, můžu mluvit paní Červeňákovou? Moment, já ji zavolám. Co se... Mamko, je to nějaký fízo. Se tě ke dveřím. Ježmarja, co se zase děje? Bože můj, co se zase stalo? Dobrý den. Dobrý den, paní Červeňáková.
Dobrý den, pojďte dál. Dál, nebo to chcete tady, nebo to chcete předmývat? Ne, pojďte dál, nepotřebuji, abyste to tady filtroval na návsi. To potřebujete. Tak, paní Červeňáková, tak s tím mocí vám oznamuji, že váš syn Vasil byl odsouzen k 10 letům těžkého želaře na Alcatrazu za trestný čin vraždy. Pane Bože, jak žádné já tam za ním budu není. Jezdit? Jak já jezdit, tam za ním budu jezdit? Jezdit tam můžete každý pátek, 13 až 15 jsou úřední hodiny. Můžete mu donést půl kila potravin za měsíc denně. Bože můj, synáček. A jenom vám doporučuji pro dozorce, nějaká cigára, rum, vodku. Hned to je klukově líp. Ach, a z vlastní zkušenosti, paní, z vlastní zkušenosti. Dobře, já vám tedy mnohokrát děkuji. Není za to, ráno se stalo, paní. Potřebovat. Ne, přeji vám hezký den. A kdy ho můžu navštívit? No, samozřejmě, že když nastoupí, tak má napřed čtvrt roku samotku, tak za čtvrt roku až. Boha je. Takže za čtvrt roku můžete se tam zavolat. To. No to je strašný. Nesmějte, tak já si myslím, že je to všechno, tak si užijte hezký den a mějte se naslánou. No to teda děkuji. Naschle. Naslánou. Debil, podívej se na něj, on si sem nakráčí a řekne mi to jak namazaný chleb máslem. No to jsem nežrala. Dobře mu tak. No běž do pokoje, běž. Běž, já jdu vařit večeři. Tohle bude průser. Jo, asi. Vedu vězně Červeňáka. Harašu. Tuda. Stůj svině. A máme tady nového fešáka, ty půjdeš ke mně, pojď. A to tady napřu, bude patřit. Ten pojď, počkej, ten bude můj. Ten je můj, ke mně do celi, prosím, dejte ho ke mně do celi. No jo, už jsem ticho, dobrý, v klidu, jo. Puste ho ke mně, fešáka. Klekni špíno, klekni. Máš to nahodně dlouho. Pojď ke mně. Dalec, ať tě už nevidím, ty sráči. Ale ty můj medvíčku, no pojď k mami, jsem se těšila, no pojď sem. Tání. Kurva, já nechci, já to nechci, jenom nechci. Tání tam. Puste ho ke mně, mám voněvý nejdo, puste ho. Já tam nechci. Dělej. Pojďte, můj bože. Pojď ke mně, fešáku, dejte ho ke mně. Les, ten je můj. Nesmí je. Mě neuvěříš, kde pár. Jdeme! Dáme si to do druhýho rohu. Dáme mejdlo, pane. Pane, šup. Nechoď se. Vedí to mejdlo. Dělej. To je tvoje mejdlo. Ne, zvedu. Vedí to mejdlo.